Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa. Dneska tu bude takový speciál, nebude to teda za odběratele, i když těch už mám teda taky opravdu hodně, moc vám děkuju. A dneska to teda bude speciál za to, že už jsem 5 měsíců na YouTube. 5 měsíců je takový hezký číslo, nejdřív jsem si říkala, že by to mohlo být půl roku, ale mám radši 5, takže dneska to bude speciál za 5 měsíců na YouTube. A dneska si teda ukážeme všechny moje zvířata, jsou to teda většinou koně, jak můžete vidět, který mám na svém ranči, řekneme si, jak se jmenujou a třeba nějaké zážitky s nimi nebo vzpomínky, jak už teda na ranči, tak už teda jak jsem je třeba kupovala nebo něco takového. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit a pojďme na to. A plus ještě teda budou od mého prvního koně až po mého nejnovějšího. Takže můj první koník byl tenhle Borneo, je to teda klisna, ale já ji mám jako kluka, takže prostě je to on, je to Borneo. Byl to můj první kůň, pamatuju si, že jsem byla v nějakém hračkářství, teď přesně nevím v jakém. Byla jsem tam s mojí babičkou a strašně moc jsem chtěla nějakýho koníka, takže jsem si vybrala tohodle úplně, nevím proč jsem si ho vybrala. Ani jsem nevěděla, že je to holka, já jsem to asi nějak nebrala, možná ani neměl jméno. Takže tohle byl můj první koník, měla jsem ho jen na výstavě, neměla jsem nějaké poloče, jsem ho měla, neměla jsem vůbec žádnou farmu, protože jsem taky měla jednoho koně, že jo. Takže tohle je můj první kůň. Toho jsem potom měla nějaký 2-3 měsíce a pak jsem si ho vůbec už nevšímala, prostě byl to jen taková postavička na poličce. A potom jsem byla u jedné mojí kamarádky, která taky měla nějaký ty šlejchy, a ona je měla nějak v krabici, oni se zrovna myslím stěhovali nebo něco. A prostě už se s nima nějak jako, prostě už je nějak nepoužívala. Tak mi řekla, jestli bych si nějaký chtěla vzít. A měla tam tady tuhle tu kalimu teda. A tu jsem si chtěla vzít určitě, ona nejdřív říkala, že mi jenom jako půjčí třeba, že ji budu chvilku mít prostě něco, já jsem ji prostě chtěla mít na té výstavě, že jo. A nakonec mi ji teda dala, plus mi teda ještě dala tady tuhle tu falabelku, která se jmenuje teda Bibi. No a potom mi dala ještě tohle hříbě, který vypadalo jinak, bylo to hnědý, mělo úplně hodně oloupaný, takže jsem z něj potom udělala takového menšího repainta. Takže tyhle ty 3 koníky mám od té mojí kamarádky a moc ti děkuju, pokud se koukáš. Když už jsem měla tyhle 4 koně, tak už jsem si řekla, že bych chtěla si založit nějakou menší farmu. Pak jsem si teda ještě koupila, nebo myslím si, že to bylo taky od někoho, takovýho koně, prostě byl to takový fake šlejch, něco jako tenhle, akorát fakt horší o mnoho. A byla to teda klisna a byla taková hnědá a já jsem si na ní přidělala nějaký puntíky nebo něco. Něco podobného jako tohle, teď už ji teda nemám, dala jsem jedné mojí kamarádce. A ta se jmenovala Debbie, myslím. Jo, Debbie to byla. A to jsem teda měla takovou menší stáj, asi o 4 boxech, tady tenhle byl sám, tíhle byly spolu a tahle byla sama, plus tam ta Davy byla taky sama, takže 4 boxy. A potom přišla velká šťastná chvíle, kdy mi jedna moje další kamarádka dala tady tohle koně. Je to pezinka a ještě jsem zapomněla, že v té době jsem teda měla jen jednu jezdkyni, byla to Ellen a ta na ní teda jezdila, plus ještě někdy jezdila na Kalimě, protože ta se mi hodně líbila, i teď se mi líbí samozřejmě. Každopádně za ní jsem byla úplně nejvíc šťastná, tam tu dobu jsem teda dala té jiné kamarádce zase, a protože už se mi vůbec nelíbila, ona byla prostě úplně fake a prostě vůbec nebyla hezká, byla úplně lehká a měla nějak zlomenou nohu ještě snad. Takže tu jsem teda vyměnila za tady tuhle úžasnou bezinku. To jsem měla teda ranč furt stejný, ale samozřejmě jsem ještě nenatáčela. No a pak jsem si objednala dalšího koně a tím je Bella. Plus k ní byla ještě Mika a ještě nějaký věci. No a jak jsem si ji objednala, ještě jsem ji teda neměla, tak jsem si začala stavět nový ranč a to je moje první video. Tam už mi teda přišla, protože jsem teda čekala. A
Jak jsem se rozhodla natáčet, protože jsem se hodně koukala na tutoriály na YouTube, šlejch a začalo mě to bavit, tak jsem si řekla, že už mám ranč celkem pěkný, mám tam celkem hodně koní, nebo neměla jsem jich samozřejmě moc, ale řekla jsem si, že už by to šlo, taky jsem měla dvě postavy, protože s jednou se toho moc dělat nedá. Takže tady tahle ta kvesnička vlastně způsobila to, že jsem začala natáčet. Ne tak docela, ale chápete, jak to myslím. Takže to jsem měla ranč takový a pak plus minus tak zůstal. A pak jsem se teda objednala další dva koně. Jsou to teda Aria s Finlim. Finli, Aria. A k těm byly teda ještě další dvě jezdkyně a to už jsem si pak ranč předělala opravdu hodně. Je to teda speciál, je na něj unboxing a je to teda speciál za 25 a víc odběratelů. Tam ukazuju ten nový ranč, jak vypadá i teď. Za tyhle, i když jsou fake, jsem hodně ráda, protože jsou to přece jenom prostě velcí koně a hlavně za ty jeskyně jsem ráda, protože přece jenom s jednou jeskyní a s jednou holkou, která prostě nemůže jezdit, protože stojí, že jo. Nemůže se sednout na koně, tak to nebyla zase taková zábava natáčet, takže jsem za ně strašně moc ráda. No a můj poslední kůň, kterého jsem dostala, byl tenhle. Mám ho teda opět od mojí kamarádky a moc se mi líbí, jsem za ní strašně ráda. Jmenuje se teda Laila a je to trošičku repaint, protože jsem jí předělala čumák, který měla otřený a tady tyhle ty vlasy hřívu a ocas jsem taky trochu dobarvila, trošku to barví, ale to nevadí. Takže za tohohle koníka jsem strašně moc ráda, ještě úplně nevím, kdo ho bude jezdit. Nakonec jsem teda rozhodla to. Teda, ještě jsem nevěděla, kdo ho bude jezdit, ale pak jsem rozhodla to, že vlastně jsou jí 3 roky, nebo jo, 3 roky myslím, a bude jí vlastně obsedat Ellen, což bude velká sranda, takže čekajte určitě nějaký seriál o tom, nějaký minifilmy, jak se obsedá kůň, nebude to jako prostě, že byste podle toho měli obsedat kůň, samozřejmě, protože je to šlejch, ale bude to docela zajímavý, si myslím. Takže tohle byl můj poslední koník, kterého jsem dostala tak ani ne před týdnem. No a teď se podíváme na zvířátka, která teda nejsou šlejch. Teda koně, který to nejsou. Takže ty jsem dostala nějak před Belou ještě. Před tady touhle. A byly to teda králičci a tenhle ten oslík. K těm asi nemám co říct, jen to, že se tenhle jmenuje Jasper a tyhle ty jména nemají. No, takže to jsou moje zvířátka. Myslím si, že na to, že jsem si skoro žádný nekoupila, jich mám opravdu hodně. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo a zase někdy příště. Ahoj!